Ahoj krásky, vítám z dnešního videa a dnešní video bude Touch My Body Challenge. On už začal. A tohle teda, účelem tohohle videa je vlastně, my si zakrémujeme vždycky jeden oči a ten druhý nám nastaví prst a prostě máme poznat, na kterou část jeho těla prostě šaháme. Takže jdeme na to. Takže já teda začnu. Tak můžeš se i stoupnout. Nepotřebuju. Takhle pak poznám, kam šahám, že vysoko nebo nízko. Jsi se tu za uchem, ne? No. Tu? Takhle. To je ta spenica. To je brada, ne? Co drsný? Jaká kost? Tak co to bylo? Není to tady ta kost? Ne. Co to bylo? Toto? A jak to tam máš hladký úplně? No a tak ty se přimoužám a těm se potom to. Já myslím, že tady, protože jak jsem pak na to drsný byl, tak jsem si to toto. Počkej, teda něco vymyslím. Čelist než na boči. U ucha tam. No, to co to je toto? Čelám, nevím, spánek. Co je spánku? Co tam dobrá, nic se každá. Nosíčka hebkýho, to je těžký. Nešahat, jenom prstem. To je měkký. To je není to tady někde, na noze. To je hrozně měkký. Co to je? Proč jste hrozně měkkýho? Není to tvář? Ne. Aha, teď to máš nějaký, já nevám tvrdý, tak... Teď to je rozdíl docela dost velký. Pak ale dám, co mám všechno. Tak koleno. Ne. Jabko. Ne. Tak kotník. Ne. Tak takhle u toho kolena, tak to je spodní. Co? Takhle pod kolenem. Ne. A mně to znělo jak takhle tady jabko. Co myslíš, že to bylo? Jabko ne. Na koleně, nevím. To bylo toto. Tady. Aha. Tahle kost to byla. Já jsem měl takhle, tak dívej, tohle to bylo. Po ukotníku, jo? No. A to tam nejde vidět, tam ukazuju.
Můžeš ukázat, co ukazuješ? No, ale asi tak nemohnu. Ne, toto. Tato byla, tato kost. Měli se ním. Přemýšlím moment. To bude dlouho. To je zase něco na ruce. A čo? Není to toto? Mm-mm. A je to na ruce? Mhm. A to není kost? To já nevím, ty máš hrozně mokré ruce, tak to může být tady to něco takového. Mm-mm. Tak tady? Mm-mm. Toto? Mm-mm. Tak tady? Ne. Tady takhle. Co? Ty dřevčičko máš měkký a spočený a jako, když to vezmu já, tak to je samý tvrdý a to dřevčičko pak hada. To je hrozně měkký. Čekaj, tak meč si uničím. A kde přesně? Tu. No přímo pod kolenem. Tak tu. Ne. Já nevím, bylo to divný tady. Ne. Nevím. A byla blízko. To bylo toto. Toto to bylo. To je ta důvoda. Ano. Ale takhle. Fuj. Ne. Tam já nebudu šáhat. To je pupík. To je pupík. To vím. To je šáfer studa. To je pupík. To je 100% pupík. A kdy mi jde? Je to těžký. Přemýšlím, co tam ještě dát. Já už vím, co pak na tebe dám. Přemýšlím. Fuj. Ne. Já nevím, co. Já vím, co to bude. Nevím, co dát. Ne. To je ucho. To je uško moje. To je moje uško. To je moje uško. Já nevím, co mu si načekám. To je mě ptávat. Jo.
To bylo toto. Toto. A kroky se tam u toho vždycky jak žížala. Nevadí. Snad to jde vidět, tam všechno, co ukazuju. To je za sucho. Toto, toto ne. Ne. To je nos, to je nos, to je nos. To je toto. Jo. Nosík. Tak dáme ještě poslední. Tak, fajn. Ukazovat tady toto. Dostala jsem se i já. Že, protože bys to neuhodla. Já jsem viděla, že to je někde tam. No, teď říkám jako pod břišek. No, to já nevím, co pod břišek přesně. Toto. No, toto jsem chtěla ukázat. A ty jsi nevěděla přesně, jak jsem ti musela pomoct. Já říkala, ty jsi mi to neuhodla. To je pod břišek. No, pod břišek máš tady. Pod břichem. Chváně, já teď myslím, že ti budu čekat to nejtěžší. Tak. Já nevím, nic nenapadá. Ty jsi mi dala nož, taky to bylo hnůž. To je prso. To vím. Protože takhle do toho vždycky pichám. Ty říkáš nepechaj. Vždycky pichám. Ty říkáš nepechaj. Protože vím, že to takhle měkké. Tak, tohle je teda celý video a doufám, že se vám líbilo. Že vás třeba i bavilo. No a budeme rádi, když to třeba natočíte taky a pošlete odkaz do komentářů. A my se s vámi těšíme zase do dalšího videa, mějte se krásně a ahoj! Ahoj!